Dobrý den, vítejte v Mnichovicích u Prahy, kde mám pro vás zajímavou nabídku, a to prodej chaty s vlastním pozemkem o rozloze 500 metrů čtverečních. Pojďme se na to podívat. Chata je o dispozici 4+1 s celkovou užitnou plochou 100 metrů čtverečních a je částečně podsklepená. Má kamennou podjezdívku, vyzděné pilíře a dřevěné stěny s omítkou. Na pozemku je vrtaná studna a je aktuálně napojená do chaty. Je zde možnost připojení na obecní vodovod, který se nachází na hranici pozemku. Odpad je nyní řešen septikem o objemu 2 kubíků a kanalizace je připravena pro napojení do chaty na pozemku. V Mnichovice je veškerá občanská vybavenost a v Praze na Chodově jste autem za 15 minut. Věřím, že vás tato nemovitost oslovila, a doufám, že se brzy potkáme při osobní prohlídce. Mějte se hezky.